Původním povoláním strojní zámečník rád recitoval a hrál ochotnicky divadlo. Od roku 1959 do roku 1963 studoval na pražské DAMU. I hned po ukončení školy získal své první angažmá v divadle Na zábradlí, kam jej pozval legendární režisér Jan Grossman. V roce 1968 odešel do libeňského divadla S.K. Neumanna, kde působil až do roku 1988, z čehož 6 let vykonával funkci jeho ředitele. V roce 1988 odešel do divadla E.F. Buriana, působil i v dalších pražských divadlech. V posledních letech hostoval v Davidském divadle a v Zájezdovém divadle Pavla Trávníčka. Zemřel na rakovinu ve věku 68 let. Jednalo se také o poměrně oblíbeného filmového a televizního herce.